Když jsem koukal na store, na hry, které mají do konce roku vyjít, abych o některých mohl udělat pro vás videa a popřípadě se je i koupit, všiml jsem si jedný zajímavý věci. A to, že každá hra, co teď má vycházet, má milion edits a milion různých variant. A přesně tohle budeme to o tom videu řešit. To, že má hra jednu nebo dvě edice, je tak nějak standard. Většinou se jedná o základní hru, kde máte prostě jednu edici, a druhá edice je prémiová, která obsahuje základní hru plus season pass na nadcházející DLCčka třeba na následující rok. To je v pořádku. I tři edice se dají tak nějak zkousnout a nějak odůvodnit. Třeba tím, že nejlevnější verze je pro starou generaci konzolí. Ale to, aby hra měla 4 nebo 5 edic, to už je vážně na hlavu. Třeba takový The Crew Motorfest má právě 4 edice. Nejlevnější edice za 1849 korun je hra pro Xbox One a PS4. Pak je za 1999 cross-gen bundle, který asi taky nemusím vysvětlovat, o co jde. Následuje Gold edice, kde je základní hra včetně DLCčka v prvním roce, a to za částku 2499 korun. A nakonec tu máme ultimátní edici, která obsahuje všechno, co jsem teď zmiňoval, plus dostanete dva kosmetické balíčky a ultimátní edice vás bude stát 2999 korun. Plus ještě do Gold edice a ultimátní edice, tak budete mít dřívější přístup do hry, a to o 3 dny. A pak tu máme NBA 2K24. A jasně, většinu lidí basketbalové hry nezajímají a upřímně mě taky ne. Ale co je největší bizár, je to, že hra obsahuje 4 edice a ta nejdražší edice se bude prodávat za 3499 korun. A jediné, co budete mít navíc, je to, že budete moct hrát za legendy, ale i současné hráče. A to je všechno, jinak nic navíc nedostanete. Mimochodem, což je něco, co ve FIFA jde rovnou i teď v základní verzi hry, teda pokud budete hrát Ultimate Team, nebo si zvolíte Team Legend. Ale jde to i bez toho, aniž byste za hru v podstatě zaplatili dvojnásobek. A jen tak mimochodem, za 3499 korun byste mohli mít už i menší kolektorku, a ne jenom digitální hru. Co vás ale nebude stát ani těch 3499 korun je odběr. Takže pokud se vám tohoto video líbí a chtěli byste vidět další, můžete dát tlačítko odběr a další videa vám už neuniknou. Každopádně mi teď hlavně vadí to, že spoustu her má teď dražší edice a jediné, co v ní dostanete, je dřívější přístup do hry. Třeba 2 dny nebo o 5 dnů v případě Forza Motorsport. A jasně, můžete si říct, že to je jedno, proč si počkám o ty 3 dny víc? A ano, já to taky tak mám, ale zároveň na některé hry se opravdu těším, ale nechci platit navíc, jen abych si hru zahrál o 2 dny dřív. A to se ani nebavím o tom, že vyjde nějaká hra, kterou pro vás chci natočit. Tak to pochopitelně budu chtít vydat co nejdřív, abych byl mezi prvníma, co na hru udělali video. Ale nechci kvůli tomu platit částku navíc, jen abych si hru zahrál o 3 dny dřív a mohl pro vás o 3 dny dřív, než hra oficiálně vyjde, udělat video. Navíc, když ani žádný obsah navíc nedostanu. Každopádně dřívější přístup z dražších edic platí u her, jako je Starfield, kde mě to strašně překvapilo a asi úplně nejvíc, protože tam jsem to fakt nečekal. Dále Payday 3, Mortal Kombat 1, u Mortal Kombat 1 mi to přijde asi nejvíc zbytečný. No a pak již zmiňovaná Forza Motorsport, která má dřívější přístup o 5 dnů dříve. Tohle je něco, co by podle mě v dražších edicích vůbec být nemělo. Pokud si někdo chce koupit dražší edici jenom kvůli skinům a budoucím DLCčkám, tak klidně. Ale lákat lidi na dražší edici jen kvůli tomu, že si hru zahrajou o 2 dny dříve, mi přijde vážně ubohý. Naštěstí ne všechny hry jdou touto cestou. A hry jako Assassin's Creed Mirage, Cities Skylines 2, Modern Warfare 3, kde mi to teda hodně překvapuje, protože hru vydává Activision a tam se sakra divím, že nechtěli nahrabat nějaký prachy navíc. Dále Avatar Frontiers of Pandora a Spider-Man 2 budou mít stejný datum vydání pro všechny své edice. A rovnou se asi přiznám, že u Spider-Man 2 si koupím Digital Deluxe edici, protože přesně tam budou ty skiny navíc. A jelikož ze 40% pro mě ta hra bude o tom prohánět se po městě v různých skinech, tak mi to dává jako jediné největší smysl si koupit dražší edici. Ale u všech ostatních her to beru jako totální zbytečnost a základní verze mi u všech her bude naprosto stačit. Ono je pravda, že tady ta situace s těmahle edicema je tu známa už dlouho a táhne se roky. Neříkám, že to je nějaká novinka, nebo neříkám, že se to hlavně děje teď, tenhle ten rok. Je mi přijde, že letos je to horší a horší, a zvlášť když si vezmu potaz, že spoustu her má v té dražší edici přístup do hry o pár dnů dříve. A většinou ten dřívější přístup bývá jediný obsah, teda obsah v uvozovkách, který z té edice dostanete.
Každopádně by mě zajímalo, co si o tom myslíte vy. Taky vás štve tohoto rozdělování her na několik edic a to, že dražší edice mají dřívější datum vydání? Nebo vás to nechává úplně chladným a nevadí vám to si o těch pár dnů počkat navíc? Tohle všechno bych byl rád, abyste sami napsali dolů do komentářů. Já vám moc krát poděkuju za sledování, jste naprosto boží. Děkuju moc všem za veškerou podporu. Užijte si zbytek dne, mějte se krásně a zatím čus. The hatch.